Hlásí se vám Miss z TV Plzeňská jednička, další díl. V minulém díle nám Barborka vyslovila přání, že by se ráda seznámila osobně takhle s dalšími letně, že jo, vyletněnými soutěžícími dívkami a ženami. Je to tak? No ano. No a tak jsme napsali SMS-ku všem a dověděli se, že zveme, a dověděli se, že jedna, představte si, Anička onemocněla, všechno jí bolí, kašle, smrká, hodně zdraví Aničko. Další dívka, ta má problémy s autobusem, takže se nestihla z dovolené vrátit sem, to je Julie. Další dívka je dnes v práci a tak dál a tak dál. No prostě přátelé, to léto je takové složitější, ale kdo si udělal v tuto chvíli čas, kdy může i kameraman Roman Heller, to je Jana Ješková, tedy Ješkovi oči, Jano, děkujeme ti. Nemáte zač. Vy se ale znáte spolu už jako, takže vy se nemusíte seznamovat. My jsme se seznámili už na začátku. Ale nic o sobě nevíte, takže teď, přátelé, já dám mikrofon Janě a řeknu ti, milá Jano, polož jakoukoliv otázku Barboře. Zeptej se jí, na co chceš. Diváci jsou u toho. No tak, Barborko, já bych se tě ráda zeptala, přijdeš mi taková smutná, co tě trápí? No, nechtěla jsem o tom moc mluvit otevřeně. Počkejte, takže tady něco ve vzduchu je, co my chlapi jsme nepoznali, aby ženy mezi sebou, už jako to cítíte, vibruje to. Ano, naše soutěž Miss z TV Plzeňská jednička nespočívá v tom, že by naše soutěžící chodili po mole a tak podobně. Jejich krása, zejména ta vnitřní a vůbec jejich myšlenky a moudrost životní a nadhled a takový ten ženský šmrnc, to je to, co nás zajímá, a to vy, milí diváci, můžete rozpoznávat díky třeba rozhovorům s těmito dívkami a ženami. Průběžně každý týden co týden vám přinášíme další a další jakési představení zrovna těch různých světů, těch dívek, které zrovna mohou. Soutěž vyvrcholí v říjnu. Ano, v divadle je Kátela v rámci projektu Excelentní žena. Do té doby tedy vám stále ty dívky představujeme a ženy svobodné vdané od 18 do nekonečna, tenké oblé, malé, vysoké, moudré nebo chytré, jakékoliv. I dokonce třeba těhotné. Takže Jana teď si tady něčeho všimla. Barborko, vám se o tom chce mluvit nebo nechce mluvit? No, tak jestli se mi o tom chce mluvit, no, je to záležitost náročná. Pokud dochází k rozchodu manželů, tak je to vždycky náročný. Proto asi. To je vaše vlastně ale soukromá věc, takže o tom nemusíte mluvit, to jsem nevěděl. A to si ty, Jano, poznala na Barboře? No určitě poznala. Takže my nemusíme mluvit o tom, že vy se rozcházíte, protože to se v životě kolem nás stává často, že lidé se potkávají, lidé se rozcházejí a dle mého soudu to, co mezi nimi do té doby bylo, je bohatství obou, které si nesou, i když si třeba nemusí rozumět dál do života. Můžu to tak vnímat? Bylo by to prýma. Tak o tom mluvit nemusíme, ale můžeme mluvit o tom, jak to, Jano, poznáš, že Barborka je smutná, když já jsem to nepoznal. Protože má hrozně krásné oči, ale má hrozně smutný. A to vy, chlapi, nevidíte. No je pravda, že jak jste teď, milé ženy, vyletněné, tak my se jako na vás koukáme komplexně. Tak to ano. Děkujem, to je hezký. To vám to sluší celkově. Od těch kotníků a nalakovaných nechtů dole na nohou až nahoru po posledních míří, které se čepíří na teď už usměvavé hlavě a tváři Barbory. A Barboro, vy jste to jako maskovala? Vy jste nechtěla, aby to bylo poznat, že jste smutná, a nevyšlo to? Ne, mě už je teď momentálně mi trochu líp. Asi tak pár dnů je mi teď trochu líp, ale čeká mě asi hodně těžký období ještě. Pokud se lidé rozchází, tak to čeká každého, to k tomu bohužel patří. Hodně sil vám přejeme. A ať to dopadne dobře v tom, že si opravdu zanecháte to bohatství, které jste společně vytvořili, tak máte syna, že jo? Tak to je to největší bohatství a ať vás to spojuje, alespoň dál v tom životě to nejlepší v tomto směru. Ale vy máte možná nějakou otázku teď na Janu. Zeptejte se, Jany, na něco, co by vás zajímalo, protože my chlapi v tom letě, že nám to nemyslí. Teď to bude trošku náročnější najít nějakou jakoby pěknou otázku, aby nebyla tak na tělo. No.
Protože, pomožte mi. No, protože vy jste byla v Rusku na dovolené, na pracovní cestě. Itálie, dovolená. Jana byla v Itálii. Ano, krásný večer, tak určitě. Vyprávěj. No, tak Barborko, to určitě nebyla dobrá otázka. Ano, byla jsem na dovolené v Itálii. Krásný večery, to je pravda. Ale taky nepříjemné zážitky. Ale nicméně dovolená byla krásná, slunečná. Nepříjemné zážitky, že by nějaký Ital tě odmít? Ne, tak to určitě ne, to by asi byl příjemný zážitek. No, kdyby mi odmít, tak to ne, ale zase kdyby byl nějaký pěkný Ital, no, tak to ne. Musím jenom podotknout, že Jana je naopak vlastně už delší čas volná, je to tak nebo ne? Je to tak. Jo. Já myslím, že jsi mi říkala, že seš jsem. Volná, takže Itálie na tom nic nezměnila. Ne, určitě ne, určitě ne. Itálie na tom nic nezměnila, ani bych nechtěla, aby na tom něco měnila. Ale nicméně v Itálii jsem měla opravdu nepříjemný zážitek, kdy teda mi pokousala dost nepříjemně medúza. A přivezla jsem si to teda bohužel až do Čech. Na noze? Ano, na noze. Ty jsi do ní kopla, když jsi plavala? Ne, ona si mě asi oblíbila. Tam je kolegové, kteří to byli taky z Čech, tak ty prohlásili, že asi nejspíš používám pleťový mlíko nějaký, které jim voní, protože nikoho jiného si nevšimla, pouze mě teda. Medúza spíš jako popálí, ne, než pokouší? Popálí, no. Já jsem říkala, že mi kouslo. No, máme tady Barborku, která má podovolené v Rusku, Janu, která má podovolené v Itálii. Byla jsi někdy v Rusku na dovolené? Ne, nikdy. Byla jste někdy na dovolené v Itálii? Ne. Proč by Barbora měla jít do Itálie a proč, pak se zeptám, proč ty do Ruska? Proč by Barborka měla jít do Itálie? No, tak já jsem byla v Itálii u moře, ale myslím si, že do Itálie by měla jet hlavně kvůli památkám, protože ty jsou tam nádherné. Proč by měla Jana jet do Ruska? Do Ruska, proč by měla Jana jet do Ruska? No, gastronomie je tam trošku jiná. Bohatá, krásný lidi a co by ještě, památky jsou tam taky rozhodně krásný, ovšem Petrohrad, Moskva a další, no a nebo příroda, Sibiř, to se všechno krásně prožívá. Co se týče Sibiře, tam nejsou medúzy, ano? No, tak tam určitě nejsou, ale co se týká Sibiře, tak úplně upřímně před Barborkou jsme kamnou, že tam teda jela. Ty se zbála Sibiře? Takový asi, Bajkal. Asi jo. Asi Bajkal, jo. To je přece jenom to zní Bajkal, že jo? Víš, kolik je tam pitný vody? No. Ne, já bych prostě asi, jako já ji obdivuju, svým způsobem ji opravdu obdivuju, protože něco jsem slyšela už od ní a myslím si, že to je statečná holka. Tak milé naše soutěžící dívky, teď ještě připomeneme vám všem u televizních obrazovek, že se stále můžete u našich partnerů do naší soutěže hlásit až do konce prázdnin. Tedy v hotelu Centrál na náměstí Republiky v pizzerii Antika, v Prokopově ulici v pizzerii Martinská, v Martinské ulici, v K2 Finance, v Kalikovském mlýně a v hotelu U Pramenu na Roudné, kde když si dáte kafe, tak pomáháte nadaci pro transplantace kostní dřeně, neboť zisk z tohoto hotelu jde ve prospěch této nadace. Od září už budete moct mít možnost hlasovat a vybírat dívku, která by měla, nebo ženu, získat onen titul Miss TV Plzeňská jednička. Do té doby zvažujte, případně se u našich partnerů do naší soutěže můžete u našich partnerů přihlásit. Teď jsem se do toho úplně zapovídal, to je to léto. Také se vám to stává, že vlastně ta pusa jede a najednou už ani nevíte, co vlastně jste chtěli říct. Stalo se vám to někdy? Mně spíš jedou myšlenky a pusa stojí. No tak mně se to určitě stalo. Tak a teď já bych vás poprosil, já bych si chtěl dopít to kafe, aby mi to nevystydlo, že byste vy dvě ukázali, jak jste šikovné, že byste ukončili tento díl pořadu, že byste se rozloučili s diváky. Tak já vám dám mikrofon, něco řekne Barbora, něco řekne Jana a pak už budou titulky a konec. Mějte se hezky. Richarde, vy nám dáváte úkoly, tak budu se těšit na další sezení, ale doufám, že se nás sejde víc. Děkuju. No a já určitě přeju televizním divákům krásný zbytek prázdnin a těšíme se u dalšího dílu. Takhle to musíš mít, víš, tak. A řekni třeba něco hezkého, třeba kultivovaně ahoj. Kultivovaně ahoj. Takže kultivovaně ahoj, milí diváci.